posádka Pavel Janský a Lukáš Vanička. Další posádka je úplně domácí. Pavel Janský absolvoval už na jaře svoji premiéru v tomhle autě. Pavel Janský na startovní rampu opouští. A to udělal vidíme technické problémy Petra Boláta a jeho kolegy. Právě na trati, protože nám vyrazili. A koukáme, že to vidíte, to bylo pod těmi rotem.